Přátelé, kamarádi, vítáme vás u dalšího Half-Lifeu. Já jsem, neočekávali jsme, že to začneme takhle rychle, ale Lukáš tady začal zkoušet tuto ženštinu a přišlo mi to dostatečně komický. Vítáme vás u další mapy od uživatelů. Pokud budete chtít, tak samozřejmě odkaz na ní najdete v popisku videa. Opět máme 16 zabití. Tadyhle to je bar, přestože to prozatím úplně tak nevypadá, byť trochu tady ano, tak je to veliký bar pro lidi, což byste řekli, proč to sakra zvýrazňujem, ale my jsme velikosti krysy, takže skutečně ta mapa je pro nás obrovská. Hele, podtác. Podtác. A máme opět 16 zabití, mapu neznáme vůbec, takže to bude pro nás naprostá novinka a rovno se do toho pustíme asi, ne, Luko? Tak, tak. Já jsem začal mážit do té ženský, ona teda cinká jako kov, říkají mi teda jako hnusný sci-writer. No jo, no. Takže a ta změna oproti normálu je jaká? Oproti běžný praxi životní. Cinká to jako kov a stříkají z ní hnusný sci-writer. Ježišmarja. Tak jo, fajn, ok, já tam mám nějaký auták zaparkovaný. Oh, je. Je. Tam tři životy. Jo, máme pořád nastavený realistické poškození pádem. Já jsem trošku spadnul. Luko toho hnedka využil pořádně, což je dobře samozřejmě. Já takovýhle mám nejradši. Ale tak já nevím, myslíš, jo, asi to budou podtácky, to asi nebude ten žeton. Bude asi podtác, no. Podtác. Tuto káru jsem myslel. Nějaký ACčko. AC Kobra. No jo. Já jsem u motorky. Z Luka je mrtvéčko. Cože, tady je motorka? No jasně. Hledej motorku. Tyhle, ty jsi malej, tak vůbec jsi vidět. Haló? Jste tam? Nejsem. Pane? Ano? Že bych vás třeba přizabil? Přizabil nebo zabil? No tak, jak budete chtít? Stačí přizabít. Stačí přizabít, dobře. A nejsem tady. Já něco zkusím. Tak jo. Špatný nápad. Jsem mrtvý skoro. Neboj, napravíme to. Au. Ano, si fakt neuvědomí, že jsi fakt malý, dokud... Jej, odkaď. Dokud co? Promiň, tam si trochu vypad? Dokud nevidíš jako toho hráče. Jo. Tamhle je, na zázivce! Wow! Au. Tady letěl granátung. Achtung granátung. Jo, židle vlastně jsou průchozí, co? Židle jsou průchozí, ale stůl ne. To bylo, to vystřelilo samo, Lukáši, sorry. A měl dva životy, takže pohledně. No právě, vystřelilo to samo. Já jsem za to vlastně ono, fakt nemohl. No, tohle to fakt, jak je to klasický bar, tak jako přijdeš si malej, takhle, ale furt v pohodě, ale když pak hledáš někoho jo. A zjistíš, že je na, někde na, jej. Na lince třeba? A to nejsem. To nejsem. Já jsem tě viděl předtím. Já jsem to vidíš, ty mě, proto jsem řekl jaj. Jo takhle, jo tak to jsem neudělal. Já mám dobrou schovku. Akorát potřebuji nějakou dobrou zbraň. Jo, dobrý. No dobrý, je zažím. Ty malý mrchy. Jsem za bárem. Já jsem v garáži. Aha, já jsem myslel, že pojď za mnou. K čemu má ta schovka tady je teda tím pádem? Sežero! Au, já jsem tak. Nevrť se tady. Nebo ti přidám ještě. Není tady Luko! Au, ice! Byl tam Luko, byl. Ne. Jojo. Nebyl. Ale jo. Tak jo. Co děláš, patlale? Jsem postiženej. Vidím. Au, přímák. To bylo dobrý. Přímák granátem není dobrá věc.
Tohle bude na dlouho, tyjo, mi přijde. No jo. A nebo to potom nějak jako začneme pořádně. To víš, jo. Parkante. Ne, na stůl! Ty se spadnul! Jej! A neschodil tě můj granát náhodou? Nevím, myslím si, že ne, já jsem se nějak No nic, asi jdu zahrát poker tady. Au, moment, já jdu zahrát poker! Myslíš? Wow, masič. Mastič pokru. Mastič. Masič pokru. Luko mastič. Luko rozložil maso na stůl. Tak jo. Běháš někde tady, já tě slyším. Ne? Já bych se chtěl zeptat, co je to běhat? Ty jsi v garáži. Ne? Nebo někde vedle garáže. A spadnu. Všechno je vedle garáže, Lukáši. Au! Ty vole, jau, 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 zalez do krysí díry. Au! Nebojíš se, jestli fakt o mě víš? Jo, jo, to si píjí, jo. Nebo jestli tam netříš na prázdno jen tak. Ne, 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 já střím vždycky naplno. Naplno. Tak jo. Kudy to, kam mám jít tady jako? K čemu to dojí tohle? Komu tím prospěj? Ty vogo! Ten potácek to vynáší. Jo? Jo. A musíš na něm skočit asi, ne? Jo, to nevím. Jaj. Jau, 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 jau. Arr! Arr! Vynáší, jo. Tak moment, moment. Kde je potácek? Já jsem na něm předtím běhal a nic. A má asi fakt musí, jo, tady už je. Ale pozor, máme to realisticky. Jo. Jej. Jo, díky. Díky, zachránil jsi mě. Jo, jo. Jako to. Střílení na ty holuby. Jo, jo. Tak pojď. Tak já jdu. Tak já jdu. Tak pojď. Tak já půjdu. Kde? No jinde. Dobře. Kde jinde? Ne, tam, kde se myslíš. Tamhle. A doprčit. Au. Mám dva životy, jestli ti to uklidí. Tak, tak to jsme na tom hodně podobně teda. Ne. Já měl 6. On je tady. On je tady. Mrcucha. Ne, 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 ne. Já ti pomůžu sám dostat. Plazil pro lékárnu. Ach jo. Jej. Dobrý. Aj. Blbej stůl. To je super. To připomíná tady Mafii trošku. Salieriho bar. To si už moc nezbavím. Ty nepamatejš Salieriho bar? Já jsem hrál tyho, nebo... Cože? Že se nepamatuju, když jsem hrál naposledy Mafii. Jej! Dobře, ale to Salieriho bar? To bylo to hlavní místo. Odkud jsi vždycky vycházel na mise. Tam... Prostě bar, no. Ale jenom Salieri, jo? Já to nebudu komentovat radši. Abych se zase rozčílil. Auaj, se rozčílil. Pojď si cucnout. Já si cucnu, neboj. Laseru. Auaj. Aj! No dobře. Ještě tam to maso dobíhá. No jo. Tady jsem ještě nebyl! Jseš nahoře, že jo? Ne. Ve větrací šachtě. Že jo? Ne. Ne, že ne. Tam seš? Ne, ne, fakt ne. Já myslím, že tam budeš. Přísahám bohu. Jej! Omelem vystřel bombu. Vystřel bombu. Kde se střílej bomby? Kdo střílí bomby? Lukoška. Luko si nabil do 9 bombu. A pak jí omylem vystřelil. Klasický případ jeho. Je, tamhle korvete. A ta ženská něco dělá, nebo co to? Jaký důvod tady má? Nevím. To tak, pane ženský. Já nevím, co jsou všichni posedlí těma divnýma animovanýma postavičkama.
No. Prostě proč? Jaký to má důvod? Au. Au. No, tak to dobrý, bylo, jo, říkáš. No, nebylo to dobrý, bylo to víc, než jsem čekal teda. Člověk by čekal, že ten kulečníkový stůl bude taky měkčí na dopad. A byl docela tvrdej teda. Měkčí. Oh, a jsem jinde. Tak to je vypolstrovaný, že jo? Tak jako to není jako úplně tvrdý. Já, zapověď, že jsi ale malej. Jsem malej, no. Malej, ale šikovnej. Jo, tak jo. Malej dlouhej. Zajímavý, malej dlouhej. Oh! Do prčic, blbej nápad. Dobrý. Co dobrý? Ale nic. Dobrý skok. Skok sem, skok tam. Koks sem, koks tam. Kofein. Koufein. Já wait! Ne, padal ty hovado! Ten normální. Jako moucha spadnul, tyjo. Jako moucha. Skočím do popelníku. Jo, pán laseruje. Ne. Já tě slyším o dobře. Jenom možná. Ale nevidím. To je dobře. Au. Je to nebezpečný, co? To jo, no. Všechno vlastně je nebezpečný. Ty pády, ty jo. Au. Je to nebezpečný, Luko. 25 životů mi zbylo ze stovky. Já 26. Jo, tak to jsme na tom dost podobně. Fakt prýmá, jako. Fakt bezvadný, no. Jaký blbec tady nastavil realistický poškození při pádu. No dobře, byl jsem to já, no, ale tak jakože nemusíme se o mě hnedka bavit, proč to zmiňujete. Jsi nějaký matla. Matla patla. Ach jo. Bát. Bumbáco patronů. Je tady vysavač? Se nej, co? Nenašel jsi. Vysavač? Člověče, nevím, jestli tady je. Když tady je takových míst, jakože... Je tady hodně, no, míst. Támhle Luko sype. Támhle? Ano. Ne, au! Za mnou nevy, krávy! Au! Au, ne, mami, ne! Já jsem se objel přijel před laserem. Jako vážně, úplně před laserem. Fakt jo. Jo, je dobrý, těšný, ne? Jako. To je dobrý, to jsem ani netušil. Co se stane? Fakt ne, fakt jsem to netušil. Věř mi. Proč mi nevěříš? A další laser, takže víme, kde je Luko. Bezvedný. Jen pojď. Jen pojď, na návštěvu. Pojď na návštěvu do laserova. Laserov. To je na Ukrajině, ne někde? Cože? Není na Ukrajině. Laserov? Možná no. Laserov nebo v Rusku. Tak jo, jež, laser. Bumba, co patronům? Já ti dám žádný takový. Dáš mi? Žádný laser tady. Ne, žádný, no. Dobře. Au! To odpálilo. Aj. Aj! Já. Fucking, došly mi nábojíky. Co s tebou? Nevadí. Hodit na tebe svinstva! Auweis. Kůrník. Dobře ty, bombáku. Au. Taky mám, ale... Bylo by ti to k prdu. Málo. Je někde blízko. A úplně ne, ale... Sakra. Luková píseň. Luková píseň. Luková plíseň? Možná, no. Člověk nikdy neví, co z Luka vznikne. Jestli píseň nebo plíseň. Jedno z toho to ale vždycky je. Ach, ta plíseň. Romča musí být šťastná, co? Jo. Jo, wejs. Jo, on je na tom. Není. Tak nic, dobrý. Myslel jsem si, že tě vidím, ale neviděl jsem tě.
To byla asi live. Asi jo, no. Já vím, co to bylo. Bylo to raketa. Vypadáš jako raketa, Lukáši. Dělej si jim něco. Raketa. Au. Nebo jako ono mě to nebolelo, ale bude mi dělat. Au, aj, teď to trošku bolelo. Pořád nevím, kde seš, ty parchanty jedna. Je tam. Au, ty vole, ty krávo, ta byla přesná teda. Nic jo. Čík, já tuhle poličku jsem se chtěl vždycky dostat. Já ti dám dostat, ty jo. Ti dám takové dostat. Prosím, nedostřili mi ty lahve. Toho drahého koňaku. Au! No máš to. 9-5, hele. Hele ho. Jenom se... O! Oh! Je! Yeah! Se to neposvítím. Jej. No fakt dobrý, Lukáši. 9-4. Bez bodu. Se ti povedlo, vážně se ti to povedlo. Jsem fakt nechtěl, jako. Nechci mu jeba ne, já nechtěl jsem. Jau, jau. Si odrh hlavu o auto. Odrh držku? Hlavu, ne držku. Vršek hlavy jsem si odrh. Tak ještě se ne spodek hlavy. Wow. Myslíš bradu? Spodek. Ne, žádnou bradu, bradek. Spodek hlavy. Podspodek bradek. Podpodek. Jau, jau. Byl tam parchant. Jo, jo, je tam vždycky parchant. Házíš jen tak, jo? Házím, jestli tam náhodou nejseš, no. Jo, jo. My... Seš! Jsem na pípě. Motherfucker, jsem debil. Jau! Já myslím, že jsi to tam hodil nějak omylem, já to jako neviděl, ale... Martě omylem někam hodil pitlík, ono mi to zabilo. Já jsem to nehodil omylem, já jsem to viděl skválně, ale pak jsem druhý hodil omylem. Tak to tak to jo. Tak to jo. Jo, chápu. Vím, co je to omyl. Odkud střílel? Troubistan. To bych chtěl vidět, ty. Chtěl, no, abych je mohl zabít a tak, víš co. Znáš to takový ty kratochvíle. Mhm. Stejně nevím odkud je, tamhle je parchant. Dole. Dole v dole. Svinucha. Malucha. Luku extrémní svinucha. To já poznám. Wow, jo, to je tady. Zajímavé. Tady. Jo, tady je to. Máš rád muziku? Já? Ty jsi už v boxu? Ne. Je. Je. Co se to stalo? Je? Já jsem se s tím... Ty se spustil nebo to nějakým výbuchem? Ne, asi tím výbuchem. Dobrý. Dobrý. You shall not pass. Dun dun dun. Já zbourám dům. Rim dum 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 dum. Tak pojď. Tak jdu. Au, au, odkaď, tamhle. Au, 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 ojojoj. Ojojoj. Jdu na jukebox, jej. Ach jo, Luka, tyjo, to už mě mohl nechat tě zabít, ježišmarja. Před jukebox. To je rokec. Rokec, pokec. Luka je někde tady. Já si myslím, že ho slyším, ale nevidím. Jeho hlavy. Prčic.
Šmaru, tady to bouchá. Nebo no, to jsem přesně potřeboval. Au, jau, ne, 8 životů, nelíbí se mi to, nelíbí, co se mi děje, nelíbí, bouchlo to, dobrý, přežil jsem. Vuko, v pohodě, buď klidnej. Já jsem klidnej. A ty? Já jsem taky klidnej, si nepoznal. Co to je? Zase jirajt. Tarchanta jeden. Jaj! Odletěl přes půl místnost? No jo, to máš za to ty. Aj. Ty pády tady ubírají teda fakt hodně. Teď jsem si bral 50 životů, pojď. Teda, 49. Dobře. Ještě jsi takhle přesnej. Luku je kalkulant takovej, co? Docela. Ne! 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 Jo, jo! Kolik mám? 12, hele, už se blížíme. Blížu se najdu. Tak vypnout. Jsi to zapnul, tak si to vypni. Je, laser. Už nehraj. Do pytle, vole. Wow, ten tvoje, jeho laser. Tvoje lepka se dokutálela až ke mně. Počkej, dá se to možná ze zásuvky, ne? Vypnout. Můžeš to zkusit. To nepovedlo. Tak je to. Díky, kámo, za to ti zabiju. Ty fakt kámojiš. Tady jsme vyhověl. Moc se ti to nepodařilo 14. Zatím. 14 je. Víš, co se blíží? Tvá, co pak se to tu blíží? Tvá ultimátní extrémní smrt. Smrt. Jo. Tady je Luko. Wow. Tamhle je Luko, jo, teda. Dobře. Aha. On je fakt viděl. Poslední! Jej! Přátelé, kamarádi! Doufám, že se vám dnešní líbil. Já jsem díl, skoro! Díl líbil a ways. Hej, klídek, kámo, jo, zase, jo. A budeme se těšit příště. Mapu máte v popisku videa a děkujeme za shlednutí. Ahoj!